Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morella na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Byl jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistit, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungujou. Tome, tak o co jde?
slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Ha, nakolik by sis to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Díky. Bylo mi potěšením, Tome. Všechno v pořádku, Tome? Ne, to není. Co je s tím chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakého úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřekl? Ale řekl, Tome. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Ne, neřekl. Tome, co se děje? Series. And by the looks of it, ladies and gentlemen, we'll be underway any minute now. The crowd here in the armory are restless. You can almost taste the tension as we approach the deciding game between these two famous rivals. More than a little bad blood between them and more than a couple of nasty flare-ups in recent years. Of course, this occasion, more than any other, could prove feisty, what with the drama that closed out the previous game.
Tady to bude. Doveď mě k těm účetním knihám, Franku. Musím mít nějakou slezinu. Snad tě nevezou na letiště, Franku. Bože, oni ho chtějí odlivrovat letadlem. Kurva drát, tohle je blbý.
Mám tady problém. Debate. Kde jsi? Nemám z toho dobrý pocit. Tady! Tam! Thank you.
se krejt! Je tady! Bože! Nevíš, kam se poděl? Možná je tam? Thank you.
Tome. Franku, posílá mě Don. To jsem si domyslel. Mrzí mě, že jsi to zrovna ty, Tome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. Morello mi nabídl prostý obchod. Donovy účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. Pošli do letadla. No tak máš, Elis. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se ještě připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marš. Kvůli Elis. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Už ti zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výjížďkou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Pane. Kde tu máte bezpečnostní schránky? Kolegy opatroníš, pane. Díky. Dneska je krásně, co? Aha. Doufám, že se držíte dál od problémů. Potřebuju přístup k bezpečnostní schránce na Franka Coletyho. Ach ano, pan Angelo? Jo. Pan Coletty se zmiňoval, že možná přijdete a že vás máme pustit. Prosím, pojďte za mnou. Thank you.
Knihy jsem našel a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho boku. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap. Chytrej. Věrnej. Věrnej svojí ženě. A taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctit Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie.